Ahoj, vítám vás v nové rekapitulačce, ve které si shrneme, co jsme vydali v měsíci červnu. A měsíc červen byl, řekněme to slušně, zatraceně prostě plodný měsíc, protože byl Krvekon, díky všem, co jste na něm byli, protože to bylo super. A kromě toho byly další akce a všichni jsme chtěli vydat co nejvíc před prázdninama, když se začneme konečně flákat. Takže a nejdřív mi dovolte udělat takový osobní koutek, protože vyšla knížka od mladého, talentovaného autora Jiřího Pavlovského. Další díl Kladiva na čaroděje, Slepý hon, vyšlo to kdysi dávno v jedné antologii a teďka to konečně vychází samostatně s nádhernou obálkou Kupčíka. Takže jako pokud máte rádi, jaký odborný termín? Myslím, že odborný termín je zábavné masakry. Tak pokud máte rádi zábavné masakry, tak tadyhle je prostě další díl Kladiva na čaroděje od mé maličkosti. No a aby jsme zůstali v podobném stylu, aby jsme si trošku udrželi jako tu kvalitu, tak máme tady Simpsonovi a SpongeBoba, což je srovnatelné s mým dílem. Aspoň tak jako jakoby myšlenkovou hloubkou. A doufám i zábavností trošku, dobře, řekněme to. Takže tady vyšly další díly SpongeBobů a Simpsonů. Přejdeme k manze. A máme tady další díl Naruta. Jak říkám, už poslední asi 10 dílů přicházíme do finále. A je tady, dostáváme se do minulosti Uchihů a Konohy, ke kořenům té nenávisti a co se vlastně stalo. Takže to bude emocionální a bude to samozřejmě děsivě akční. Když jsme u akce, tak tady máme Jak jsem se reinkarnoval, co bys. Tady jsme teprve na začátku u 9. knihy. Dochází k diplomatickým střetům nebo diplomatickému jednání, které se velmi rychle zvrtne ovšem ve velmi nediplomatickou mlátičku. Takže tady se bude nastane revačka z démony. Samozřejmě efektní, monumentální a epická. Potom tady máme dalšího Chainsawmana, který se jmenuje Totální chaos, což myslím celkem vystihuje tento děj, protože se hrdinové dostanou až do pekla, které je trošku jiné než čekali, ale samozřejmě poskytuje obrovskou šanci, obrovský prostor tvůrcům, aby vytvořili pořádná podivná monstra a pořádné monumentální souboje. Pak je tu komiks, který jsem sebou nevzal, protože jsem idiot a pak jsem ho zapomněl se nasyslit. A sice další díl Sakamoto Days, ve kterým se hrdinové střetávají v kasínu, což samozřejmě dává prostor k hazardním hrám a samozřejmě dává to prostor k obrovskému švindlování, protože jsou to nájemní zabijáci a nájemní zabijáci se nikdy nespoléhají pouze na štěstí. Tady máme One Piece, už dvojku, jedeme rychle, jedeme zběsile rychle a přichází tady jeden z nejslavnějších padouchů, který byl aspoň nejslavnějších padouchů první série, který vystupuje i v hraném seriálu, a sice klaunovi Bugim, který taky sežral taky ďábelský ovoce, neboli gumové ovoce, jak se taky používá termín. A díky tomu se může rozkládat. Může se rozkládat na prvočinitele, na končetiny, na hlavu, ruce, což se v souboji docela hodí. Takže ve chvíli, kdy rozseknete na několik části, tak ty části potom začnou bojovat solově, což jako není úplně jako to pravé ořechové, pokud s ním mlátíte. Takže uvidí se, jestli bude lepší natahování nebo dělení. No, tak to je taková docela... Jo, začíná to nabírat na obrátkách a začíná to samozřejmě nabírat na takový ty emocích a osudovosti a komičnosti a na tom všem, co prostě kvůli čemu je One Piece stále ozdobou všech žebříčků. A mimochodem důležitá věc je, tady by někde potom vám ukážeme záběry na box, který se k tomu vyrábí a který bude na první 12 knih, které obsahují první velký příběhy oblouk Východní moře. Takže můžete si extra pořídit box, do kterého si pak jako napěchujete ty jednotlivé knížky a můžete v tom vystavovat a bude to vypadat super. Jako. Vlastně vám to zabrání toho boxu nebude trvat moc dlouho, protože vlastně už příští rok na Vánoce by se to měli mít vlastně všechno složený. Už byste všech 12 dílů budete mít v kupě, což se vyplatí. Takže jo, takže kupte si box, kupte si One Piece a užijte si to. Pak tady máme ještě z mangy Lásku ve střihu cosplaye. Mangu o lásce samozřejmě, když je to napsané v tom textu, a o cosplay, což jsem taky napsaný, a v různých podobách cosplaye. To je tady hodně zajímavý díl, protože tady narazí na další cosplayerku, dělám takový uvozovky, protože přestože to je cosplayerka holčičích postav, tak není tak úplně holka.
Je to v podstatě kluk, který se rozhodne, že prostě si bude cosplayovat ženský, prostě ženský postavy a jde mu to tak skvěle, že samozřejmě jako, že si vyslouží obdiv. Ale v tomto díle se hodně rozebírá to, jak je těžký pro kluka se vlastně jako, a co vlastně to obnáší, jako cosplayovat holku, když úplně holka nejste. Jo, takže tam se rozebírá ty triky, rozebírá se ty různý postupy, které se vlastně k tomu používají. Jo, je to fakt jako hodně zajímavý a rozhodně to jako rozšiřuje obzory nejen hlavnímu hrdinovi. Takže tady máme 17. zabijáka démonů, velkolepý souboj na nekonečném hradě, ve kterém se bude bojovat a umírat a budou umírat nejen záporné postavy, ale i kladné, bohužel, jako jo. A pokud chce hlavní hrdina tento souboj přežít a pomoct svým parťákům, tak bude muset přijít na to, co vlastně obnáší jeho síla a pořádně zesílit a pořádně se to obout. Jo. Takže uvidíme, jak se mu to povede. No a vlastně poslední z mangy, nebo poslední z takových tý klasických mangařat, protože se ještě k té manze vrátíme, bude Fullmetal Alchemista, Otcovi Alchemista, 26. díl, ve kterém přichází konec světa. Víc vám o tom neřeknu, přečtěte si to. A teďka tady máme taky mangu, ale mangu speciál, mangu novinky, anebo samostatné příběhy. A tady máme první knihu z hry, kterou se mi nikdy nepodařilo dohrát, protože nejsem trpělivý člověk a umírání mě nebaví. Jako už jsem takový, už jsem starý a líný, takže jako většinou, když jak po 20. po 30. umřu, tak už prostě odhazuju ovladač do dálky a prostě utíkám plakat do postele. Takže tady máme Dark Souls, jednu z nejikoničnějších herních sérií. A je to samostatný příběh, samostatná série s novými postavami a krásou světa. Takže tam bude spoustu děsivých a příšerných oblud, ostatně vidíte na obálce. Je to vlastně nový příběh z temného světa. Je pod ním podepsaný Julian Blondel, který u nás je známý z Modré krve, protože to evropský scenarista a psal Elrika, což je takový taky temný fantasy, ale od Moorcocka a takový trošku jinak temný. A tohle je prostě spolupracoval s manga kreslířem, který se jmenuje typicky Shonen, což je vloženě jako takový ideální jméno pro manga kreslíře. A nám se tomu hodně líbila ta kresba, ta nás zaujala hodně, protože je velmi precizní a k takový té temné sérii hodně sedí. Ale když jsme začali číst, tak se ukázalo, že to docela sedí i tím příběhem, i tím jako tím stvárněním, vlastně, že to celkově je to dobrý komiks. Bude mít, myslím, že nevíme, jestli by mít 3 díly nebo víc, jako zatím jsou, myslím, že plánovaný 3 díly, zatím rozhodně to ještě není uzavřený. A hlavní hrdinka, jak to bývá v té sérii, se probouzí ve světě mrtvých, nachází ochránce, který částečně jí brání a částečně brání i jí, aby se dozvěděla pravdu. A jde po ní tajemný řád strážců, který se jí snaží zastavit. Jo? Takže vlastně tak jako klasická, všechno, co čekáte od Dark Souls. No a když jsme u té deprese, u té temnoty, tak tady máme dvoudílný komiks Takopího prvotní hřích, který je... Kam bych ho zařadil? No, já jsem to někdy definoval, že to je něco jako střed Teletubbies s finskou depresivní severskou, ne detektivkou, ale spíš takovou tou depresivní depresí, jako jo. Jako kdybyste spojili film Larsa von Triera s Teletubbies, jo, tak tohle to je asi ta kopie. A je to skutečně příběh malého, milého mimozemštěna ve podobě chobotničky, který přilétá ze šťastné planety na naší zemi a neuvědomuje si, že na této zemi nejsou všichni šťastní jako oni a narazí na týranou holčičku, která je opravdu týraná velmi fest. Jako ve škole, doma, prostě taková ta vyloženě jako šikanová lůza. A on se rozhodne, že se dosáhne toho, aby byla šťastná, aby se usmála. A dělá to způsoby, který jí dovádí do ještě horší situace, než byla původně. Až na konci se na jedné šťastné šňůře, kterou jí dá, oběsí. Naštěstí on má šťastný foťák, kterým se může vracet zpátky do minulosti a snažit se to ten její osud zvrátit. Ale nebudu to říkat, jo, v podstatě je to dva díly, je to intenzivní deprese,
Takže rozhodně není to komiks, po kterém byste byli šťastní, jo. Je to fakt taková jako taková velmi, velmi fakt jako velmi nihilisticko-depresivní temná záležitost, kterou si ovšem musíte přečíst, protože doopravdy je to síla. Jo, je to fakt taková jako intenzivní emoční záležitost, ale jako říkám, ten autor je výborný a dokázal to utáhnout a dokázal to přinést k nějakému jako takovému závěru, který nebudu prozrazovat, ale v podstatě je to docela fajn věc. Myslím, že to je jedna z věcí, kterou by si fakt měli přečíst. Ideální čtení na sluneční léto, protože kdyby se to četli v podzim, na podzim, tak se oběsíte. Ale zase, aby jsme skončili takovou vloží depresí, tak tady máme manga Deadpoola, protože to, co jste chtěli, je manga Deadpool. Už nám přišly dotazy, kdy vyjde druhý díl. Nevíde, protože to je i druhý díl. Jo. My jsme vydali celou tu ságu dvoudílnou, jsme vydali v jedné tlusté knize, takže tady to máte komplet. Jo. Takže kompletní Deadpool samuraj je tady v této jedné knize. A pokud vás zajímalo, o čem to je, tak samozřejmě Deadpool se dostává do Japonska jako součástí týmu Avengers, japonského týmu samurajský oddíl. A jakmile dorazí do Tokia, tak se střetne nejen s padouchy, ale i se slavnými japonskými hrdiny, takže tam budou hostovat i slavné ikony z japonské mangy. A hlavně si bude dělat neskutečnou prdel z mangy, z redaktorů mangy, z kreslířů mangy, z toho, jak makají, z toho, jak musí dřít, takže tam, když něco vyhazuje do vzduchu, tak se omlouvá všem takovým těm, ne hlavním kreslířům, a takovým těm, co je to pozadí, co vždycky jako musí odřít tu práci a namlouvat ten vybuchující barák, zatímco kreslíř hlavní kreslíř se bude ulejvat, jo, takže to je takový jako fakt je to taková jako vyloženě si to užili, aby si dělali neříznou srandu z mangy, z klišé mangy a prostě z takových těch obvyklých scének. Jo. Takže to je takový, nečekajte od toho nějaký zásadní příběh, nečekajte od toho, že se nějak posune literatura nebo komiks někam dál, čekajte od toho, že to prostě si tvůrci si užili a dělají si srandu ze všemu, co můžou. Takže tady je pořádný tlustý Deadpool za skvělou cenu. No a tím jsme s mangou téměř skončili, říkám téměř, protože přichází Usagi Yojimbo, což je, no není to manga, dobře, je to japonský tvůrce, ale jako nemůžeme to považovat za mangu, navíc je to teďka už barevný, krásně barevný, a je to už fakt jako nejdelší, jedna z našich fakt hodně dlouhých sérií, protože to už je 38. kniha, týhle je trošku větší teďka, než to původně bývalo. Jsme zvědaví, co se stane, až se to vrátí zpátky k Dark Horse, protože to vlastně byl odskok, protože Stan Sakai na chvíli odešel k jinému nakladatelství IDW a poté zase se vrátil, netušíme důvody, a teďka se vrátil se zpátky k Dark Horse. Tohle to ještě ale jakoby ten barevný nebo ten IDW komiks, a je to komiks se jmenuje Zelený drak. Obsahuje dva další příběhy. Jeden je klasický mystický, kdy se Usagi střetává s nešťastnou dívkou trápenou láskou a osudem a prostě zřejmě odsouzenou k tomu, aby tragicky zemřela. A Usagi se bude samozřejmě snažit dělat všechno pro to, aby k tomu nedošlo, ale samozřejmě osud je někdy svině. A do toho pak bude dlouhý ještě další příběh Zelený drak, ve který se bude Usagi snažit, bude splnit úkol zabitého kupce a doručit sošku zeleného draka. Ovšem o tuto sošku má zájem mnoho lidí a vrací se i padouši z Usagiho minulosti, takže ještě takový z té praminulosti, takový ty jeho velcí padouši začínají znovu přicházet na scénu a bude to nebezpečný, takže jako samozřejmě další Usagi, další skvělý dobrodružství. No a z Japonska do současnosti, série Sunstone. Já tady mám poznámku, já bych to definoval jako to nejmilejší porno, který jste kdy četli. Protože doopravdy ten díl už té erotiky tam hodně. A je to takový ty erotiky, takový ty sice sexy, ale v podstatě roztomilý a trochu něžný erotiky. Takový ty erotiky, kdy vám to nevychází, kdy se strapňujete, kdy úplně
ten sex nekončí vždycky tak, jak by se si představovali ve svých snech, ale přesto je to prostě, to k tomu životu patří a je to takový to, co člověk, každý člověk zažije, takový ty erotický trapasy. A takový zvláště, pokud se lidi, kteří zkouší koketovat se sadomaso a s těmi různými udělátky technickými a vázání a pouty a se vším tímhletím, tak ne vždycky to vyjde tak, jak to vidíte ve filmech, ale o to je to roztomilejší a o to je to... Takhle rozhodně ten komiks už musíme balit, protože to je doopravdy, už tam tý nahoty je docela dost. Ale fakt si myslím, že to je, Stěpán Cedžič s tím pracuje skvěle. A je to, říkám, doopravdy jako prostě, i když je tam víc toho sexu a věcí kolem toho, tak je to pořád je to hodně komediální, hodně sympatický, hodně to o těch postavách, které jsou fakt jako strašně milí a jako prostě šli by se s nima na pivo, nejen do postele. Jo, takže to je fakt taková jako velmi, jak říkám, opravdu strašně jako prostě sympatický péčko. No ale teďka přejdeme jako od erotiky k Batmanovi. Což ono se není tak daleko, jo, protože kožený to je taky, že jo, váže se tam taky, pouta tam jsou, že jo, je tam Selena Kyle, která ráda používá bič, takže v podstatě to zase tak jako, můžete to brát jako volný pokračování, jo. Vždycky jenom si musíte domyslet ten sex jako k tomu, jo, to iž ne úplně, jako někdy, jako to taky je tam velmi naznačovaný, velmi, velmi, velmi okatě. A je tady druhý díl jejich temných plánů, což jsme tady jako vyšlo v jedné tlusté knize, my jsme to přece rozdělili, aby to bylo pro nás, pro naše čtenáře přístupnější. A je to samozřejmě úžasně kreslený, plán na zničení Batmana úspěšně pokračuje dál, Batman se bude muset spojit se svým úhlavním nepřítelem, aby dokázal přežít, jo, takže vlastně to, do toho je zajímavé, že tady je představována Jokerova nová přítelkyně, což se Harleen Quinnovi nelíbí. A je tam samozřejmě taková ta holčičí bitva trošku, jako když se jeho nová přítelkyně je prostě, se jmenuje Point, jo, a Punchline, to bychom řekli přesně, a jakož Punchline občas poměrně bolestivá a jako drsná, tak jako není tak roztomilá jako Harleen a není tak jako sympatická a není tak jako jako fakt ta Harleen byla taková jako celkem fajn holka a Punchline jako není už fajn holka, to už je doopravdy psychopat na plný úvazek, jo, která se snaží tomu Jokerovi vyrovnat a snaží se už nebejt jeho sidekick, ale být jeho partečka. Takže jako bude to drsný. Rozhodně jakoby tuto novou sérii vřele doporučuju, pokud máte rádi Batmana, pokud máte rádi Jokera, pokud máte rádi drsnější komiksy nebo dobrý komiksy, James Tynion to dělá, James Tynion čtvrtý, který dělá hodně hory a tam to poznat, který psal Jokera, kreslí to Gillian March, který je skvělý kreslíř, jo, který jakoby zvládá jak jako nezávislý komiksy, kterým se prosadil, tak tyhle si superhrdinský, ale vždycky dává do toho něco ze sebe, jo, takže to je hodně takový intenzivní zážitost. Navíc se to navazuje jedna z nejzásadnějších událostí, které si ublížíme, a to je Jokerova válka. Takže pokud chcete vidět, jak vypadá prostě válka v podání Jokera, tak vám můžu ujistit, že prostě kam se hrabe Adolf na něj. Takže pořiďte si a jděte do toho. No a když jsme u Batmana a Jokera, tak tady jsou jako protivníci, ale tady, v této knize, v této tlusté knize z Black Labelu, jsou parťáci, což je ještě horší. Protože někdo unese kapitána Gordona, komisaře, omlouvám se, někdo unese komisaře Gordona a někdo unese Harleen. A vlastně, aby je zachránili, potřebují se Batman a Joker spojit, což jim samozřejmě nějakou dobu zabere, jo, takže nějakou dobu bude mlácení, bude akce a bude zabíjení kamarádů, než se spojí a začnou bojovat bok po boku. A je to výborná kniha, balená, tlustá, hezky vypadající, ale hlavně ji psal i kreslil Mark Silvestri, což je jeden z takových těch ikonických kreslířů, kteří vlastně založili nakladatelství Image a stojí za jeho úspěchem. A teďka se vrací zpátky do DCčka, aby mu ukázal, zač je toho loket, aby mu ukázal spoustu jako úžasných, nádherných takový dvojstránek a stránek a třístránek a prostě jakoby akčních věcí. Takže doopravdy je to fakt skvělá věc,
která je ještě doplněná výbornou galerií, na které se podílel jak už zmíněný Julian March, tak samozřejmě nemůže chybět Simon Bisley, jo, a jako další ikonický autoři, koukám, že tady je dokonce Mike Mignola, tady vidíte, jo, takže vlastně všichni se tady koukám, že je Jok, je to Jok, takže tady je držka od Joka, a máme tady i Kyla Hodce, jo, takže fakt, a mám pocit, že tady bude i, když mi dáte chvilku, tak tady bude i Stephen Sejic, já se podívám, když mi dáte vteřinu, no samozřejmě, jako jo, já si myslím, že tady jako ten se nedá, takhle nedá se přehlídnout, jako jo. Já se dívám, jestli tady ještě nějaký jiný, ale on to asi možná bude, to je Ivan Tao, ale Sejic je to. Takže rozhodně jako akční velkolepý příběh z příměstí hororu. Takže něco pro vás. No a když byl ten Krvekon, tak jsme se na toto vyšlo na Krvekon a na Krvekon vyšla ještě druhá věc. A to je takový to jako naše pamětnické okénko a vyšel Red Meat. Komiks, který je nevhodný pro děti, pro mládež, pro ženy a lidi. Takže jako doopravdy je to takový ten průkopný toho černého humoru. Dneska už samozřejmě už se takových podobných komiksů objevuje víc. Jo, je Cyanide and Happiness, Percy Bibleship, nebo jak to bylo. Ale prostě různě, myslím, že není nouze o černý, černohumorný a cynický komiksy, ale Red Meat je pořád jednička, pořád vlastně nejen průkopník, ale udržuje si tu laťku, udržuje prostě pořád, patří do toho top tenu. Hlavně díky svým neuvěřitelně jednoduchý kresbě, která je prostě postavená na opakování stále těch samých obrázků, jen s jiným textem. Jo? A samozřejmě takový ty ikony jako Earl a prostě mlékař Dan. Jo? A prostě takový nenávidím tě mlékaři Dané, jsou prostě takový ikonický věty. Jo? Takže zajímavý je to, že tohle je kompletní, je to kompletní Red Meat, který vlastně vyšel v knihách a je to vlastně to nejlepší z Red Meatu. My se pak zjistili, že on ještě v tom autor pokračoval, ale vlastně už třeba tohle je nejlepší, jo. Tohle je fakt jako taková ta extra třída. Navíc u nás ten Red Meat vyšel v takových podlouhlých sešících, ale my jsme se rozhodli, že když klasika, tak v klasickém překladu, a požádali jsme Františka Fuku, který vlastně ten Red Meat k nám dostal, který ho překládá pro krev, protože Red Meat vycházel v první čísle krve. A aby ho znova dopřeložil to, co nebylo přeložený, aby dopřeložil i takový ty noticky nahoře, takový ty větičky, které obvykle jsou čistý dada. Takže třeba tady nápis turistický průvodce turistickým salámem, podezřelé podebrání nadledvinek, nové využití pro staré šťávy, miniaturní gejzír Henisu. Jo, každý prostě ten komiks byl prezentovaný takovýmhle krátkým, jako mimochodem tohleto je něco jako pro mě, komiks pro lidi, kteří jedí polévkové škaloupy. Bože, tak hnusný, jako to jsou možná ten hnis bych jet radši než polévkové škaloupy, jako jo. A pak tady byl jako vlastně, fakt jsou to ještě takový ty jako polibek roztřesené čivavy, což je vložně poznat, že to psal Fuka, že tohle to je odborník na čivavy. Humor tak líný, že odmítá fungovat. Léčba modrým kobercem. To je, myslím, že kameraman tady do toho, kamerinka do toho. Ďáblovo loutkové divadlo, to je normální, jako nyní o 100% více čokolády. Je to tady více švandy než plná pusa švábů. Takže jako myslím si, že jako, a to jsou takový jako namátkově, jako myslím, že jako, a můj oblíbený nebo je Red Meat, naříznutá vývojová větev. To je fakt asi, že, a to nejsou ty vtipy, jo, ty vtipy, to je jenom jako předehra k těm vtipům, jo, ty vtipy jsou ještě jako, jo, ty vtipy jsou ještě šílenější, jo, takže prostě rozhodně Red Meat, pokud se četli, koupíte, pokud se nečetli, kupte, ať se seznámíte s ikonou černýho a zvrácenýho a perverzního humoru. No a když jsme teďka, aby jsme se trošku odlehli, aby nám odlehlo po černém humoru, tak tady máme dětského Spidermana. To jsem fakt blbě namíchat a když se to koukám, tak mi to zrovna jako, to jsem měl někam jinam, zase mě střihnout někam
No dobře, no, tak je to už druhá knížka od Mika Myheka, který taky už dělal jeden příběh se Spider-Manem. V tom příběhu Spider-Man ochraňoval zvířátka, což bylo strašně zábavný. A tady se dostaneme do říše, kvantové říše, říše Kvant, kde bude Kvanta Srandy. Fakt blbej vtip, omlouvám se za něj. Ale kde bude kvanta hrdinů, ale samozřejmě miniaturních. Bude tam kvanta skrytých předmětů, což jak můžeme si udělat takovou pro děti takový hledání jako zapomenutých, kde kdo co ztratil. A samozřejmě bude tam spousta odkazů, budou tam kesadily, který chutná jako dort, bude tam fantastická čtyřka, bude tam malý doktor Doom a budou tam i dinosauři. Malý, ale velký. Takže tady máme Spider-Mana. No a teďka přichází to hlavní a to nejtěžší, a sice Preacher. Jak jste asi slyšeli, vydali jsme znova Preacher. Vydali jsme ho v omnibusech, tak zatím vyšel první omnibus. Tady je moje verze, já jsem si sobecky ukořistil se speciální obálkou, takže omlouvám se všem, co mi budou závidět. Ale jako, sorry, ale je to právo vydavatele, něco jako právo první noci. Jo, tady je to takhle tlustý, je to těžký, takže to neudržím dlouho. Jako je, fakt jsme si říkali, jak prostě, že bychom to Preacher chtěli vydat a rozhodli jsme to vydat v takovýhle luxusní podobě. Je to trošku větší než klasický komiksy, když se podíváte, klasický komiks vypadá takhle, takže tohleto je větší. Je to klasicky v překladu Štěpána Kopřivy, který to přeložil, už jsme neměli, kvalita se nemění, ale udělali jsme to s dvěma obálkama, normální je ta, to asi to budete tady vidět, je s Jessím, a pak jsme udělali pro sběratele a pro nás, jsme vydali super padouskou verzi, která je vždycky s nějakými záporáky. Takže tady je prostě Herstar, na druhé knize bude svatý ze všech zabijáků a na třetí bude Prdelman. Jo, takže to je... Myslím si, že třetí je kniha, kterou... Třetí obálka nebudu používat moc, protože to je tak odporná, že fakt jako... Co chcete od člověka, který má místo, který si snaží ustřelit hlavu brokovnicí, nevíde mu to a v podstatě obličej připomíná řiť potom, takže vlastně to není zrovna hezká obálka, ale je to limitní, je limitní. Takže tohle z toho, já nevím, si Preacher asi představovat nemusíme, hlavní hrdinou je kazatel, který do toho vstoupí síla, speciální božstvo, spojené, vzniklé tím, že anděl a ďábel si hráli na maminku a na tatínka a měli spojit děťátko, které se prostě skovalo v Jesse Custerovi. A on díky tomu děťátku prostě může ostatním lidem rozkazovat a všem, co jim řekne, musí udělat, což se někdy jako má poměrně brutální následky. A on se rozhodne, že vyrazí na cestu hledat Boha a nikoliv k tomu, aby ho obdivoval, ale aby mu dal předvršku. A aby to prostě, aby měl větší, jako bych to řekl, ensemble, tak si sebou vezme upíra alkoholika a svoji bývalou přítelkyni, která se mezi tím stala najmu vražitkyní. A tento tým prostě cestuje Amerikou, aby potkávali různé jiné úchyly a prostě poznávali Ameriku, poznávali svět a hledali Boha a za nimi patáhy jim svatý všech zabijáků. Takže je to fakt taková, psal to Garth Ennis a je to vlastně taková ta jedna z nejslavnějších dospělých komiksů, který myslím, že u nás vyšel jako takový průkopník toho, že komiks nemusí být slušný a nemusí být pro děti a může obsahovat sprostá slova a může obsahovat témata, která se nehodí prostě do večerníčků a že to může být násilné a zábavné a brutální a o životě a skvělé. Jo? Takže když jsme začali dělat tyhle omnibusy, tak jsme začali samozřejmě Preacherem. No a tím jsme, pokud se nepletu, začali s Preacherem a začali s omnibusovou řadou. Mimochodem, kdy vás to zajímalo, tato série, tak o ní mluvíme v jednom speciálu, tak máte o tom, někde tam budete mít odkaz na speciální video. No tak to je všecko, odbíhejte nás, lajkujte nás, dílejte nás,
Hlavně kupujte kladivo na čaroděje, to je docela důležitý, tím uděláte radost, ne možná krvi, ale mě, jako jo, to je taky důležitá věc. A kupujte komiksy a tak. Tak se mějte a čau.